Zdarec, na tohle videjko jste nejspíš klikli, protože neumíte kickflip. Dneska vám flipa vysvětlím, jak je nejlíp dovedu, tak se pohodlně usaďte a dokoukejte videjko až do konce. Určitě nezapomeňte dát na tohle video like, ať se videjko dostane co nejdál a my můžeme jít na to. Let's go! Kickflip je rotace o 360 stupňů, teď se to mohli vidět a teď si řekneme jak na to. Každý, kdo už to se skateboardingem myslí aspoň trošku vážně, se chce naučit ten trik a je to takovej zlomový trik, bych to nazval, že když prostě umíte kino, tak už fakt něco na tom skateu umíte a jezdíte nějakou dobu. Jako první bod tu mám, že olíčko je pro tenhle trik extrémně klíčový. Jednoduše platí, že čím větší olí uděláte na skateu, tak tím líp pro vás a snadno se vám bude učit kickflip. Hrozně na tom záleží z toho důvodu, že musíte naskočit fakt na ten skate, aby se ten skate stihnul otočit o 360 stupňů. Takže přední nohu si na flipa dávám těsně před šrouby a vlastně mám vytočenou špičkou napřed. Je důležité zmínit to, že každý vlastně si dává tu nohu trochu jinak a každý mu to může vyhovovat jinak. Já vám tady ukazuju moji verzi, jak si ji dávám já. Jo, opravdu někdo si ji může dávat trochu víc takhle, někdo zase ji může mít víc vytočenou, nebo třeba ve prostřed skateu. Opravdu to záleží, ale na klasického flipa na zemi si myslím, že je nejlepší pozice noh těsně před šrouby a hlavně vytočenou špičku. Zadní nohu na tel, moc se to nemění od olíčka, spíš, že ji nemám takhle, ale mám ji spíš tak nějak jako vytočenou a spíše mám váhu na špičce. Tenhle ten trik je vlastně hodně o špičkách. Vlastně 90% toho triku odvádějí špičky. Jo, špička přední to kope, zadní dělá jenom to, že to vypopne. Ještě jednou, stručně. Pop, ohnout přední nohu, do strany, vykopnout. To kopnutí je tam to nejdůležitější, protože tím vlastně způsobujete rotaci skatea. Úplně chápu, že tohle pro začátečníky může být fakt těžký, proto mám pro vás úplně jednoduchý trik tip, jak na to. Prostě si takhle stoupnete na místo, dáte si tu nohu do správné pozice, jak už jsem vám ukázal v předchozím kroku a takhle budete dělat, ať to do té nohy trochu dostanete. Důležitá věc je taky ta, že toho flipa musíte prvně nalepovat na zadní nohu. Jo, když ho budete nalepovat na přední, tak to nebude dělat žádnou dobrotu, akorát vám to uškodí, bude vám to podjíždět a nebudete mít absolutně kontrolu nad tím skatem. V praxi to znamená tak, že vy popíte, fliknete, skate se vám otočí o 360 stupňů, nalepíte na zadní nohu a dopadáte. Ta zadní noha vám k tomu opravdu hodně pomůže. Jenom tady ukážu, jak to vypadá, když to budete nalepovat na přední nohu, abyste viděli opravdu. Prostě různě se na to může přetáčet a celkově fakt nad tím nemám kontrolu. Zadní noha vždycky první, na to si pamatujte. Mám ještě takový tip tady pro začátečníky. Je dobrý ze začátku se třeba zkusit přidržet nějakého předmětu vyššího. Vlastně tím, že se přidržíte, nebo to kopnete toho flipa, nazvednete se a vlastně vám to hodně pomůže k tomu, aby z toho dopadli. Já jsem to dělal taky, je to osvědčená metoda a tohle určitě doporučuji zkusit. Mezi nejčastější chyby při učení kickflipu patří to, že to buď dopadáte na přední nohu, nebo to kopáte úplně nesmyslně přes nos, že vám to vyletí úplně někam jinam. Máte prostě takhle přes nos. Není dobrý myslet na to, že to musíte kopat fakt, jakoby dalo by se říct, že se to má kopat přes nos, ale myslet na to, že prostě do boku. Do boku za sebe kopat toho flipa. OK? Mezi další chybu patří to, že přitom otáčíte ramena. Je hodně důležitý se tenhle ten krok naučit i při olíčku, protože to je úplně ten stejný princip. Při olíčku musíte mít ramena v jedné linii a prostě udělat jenom olí. Tady při tomhle musíte mít taky ramena opět v jedné linii a jenom se soustředit na to, že uděláte, vykopnete toho flipa vlastně takhle. A když se naučíte klasický kino, tak to můžete upgradeovat a udělat faky kino. Já to moc nemám rád, protože tady jedete pozadu, je takový víc nepříjemný, ale jdem si to teď ukázat. Taky určitá forma, jak se naučit kickflip. Někomu to přijde lehčí, někomu těžší. Mně to osobně přijde těžší, ale je to fajn umět. OK, právě jsem vám tak nějak vysvětlil, jak udělat kickflip a teď je čas to trochu upgradeovat a udělat to
různě z překážek, ze schůdku, ať vidíte, že to jde. Je fajn, když se naučíte jeden trik, tak potom těch možností, jak ho upgradeovat, neskutečně tisíce na tom skateu a to je na tom úplně to nejlepší. Jdeme na to. Když takovou poslední věc bych řekl, že fakt z flipa vychází téměř většina flipových triků. Konkrétně z kickflipu vychází většina flipových triků. Opravdu těch možností je spoustu. Když se naučíte kickflip, tak to můžete upgradeovat na varial flip. Když se naučíte varial flip, tak to ještě můžete upgradeovat jednou a udělat 360 flip. VAR nebo 360 flip patří mezi mý oblíbený triky a právě bez kickflipu bych ho nejspíš neuměl. Takže doufám, že jsem vám to dobře vysvětlil a na závěr si dám flipa stále těch 2 bloků menších. Dlouho jsem to nedělal, mám z toho trochu strach, spíš teda respekt, ale jdem na to. Nejdůležitější věc při skateboardingu je vytrvalost a trpělivost. S vytrvalostí se jen tak nenarodíte, tu vám právě dá určitá činnost a tady v tomto případě je to právě skateboarding. I přestože já jsem fakt dneska byl vytrvalej, zkoušel jsem to kino z těch 2 bloků skoro půl hodiny, vůbec mi to nešlo, mám prostě obuchaný holeně, kotlínky, bolí mě nohy, tak jsem to furt zkoušel dál a nepřestával jsem. A i přesto to nevyšlo. I to se prostě bohužel stává, ale není tu důvod, abyste skoncovali se skateboardingem. Prostě sem přijdu příště, zkusím to a udělám to a na příště už to padne. Tím jsem vám chtěl ukázat, že není to celý tak růžový, jak se všichni myslí, protože z 90% triků, co vidíte na sociálních sítích, je na x 10. možná 100. pokus. Opravdu tohle je zatím ta tvrdá práce, kterou už nikdo nevidí. Vždycky vidíte finální výsledek a pamatujte si, že hlavně to nepřestávajte zkoušet. Flipa zkoušejte furt a furt, dokud ho prostě neuděláte a já věřím, že jednou padne. Těším se, až ho uděláte třeba i díky tomuhle videjku. Budu moc rád, když mi napíšete do komentáře zpětný feedback, jak se vám tohle videjko líbilo a dáte like. Kdo je tady novej, nezapomeň odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Zdar!